Lukáš Červ samozřejmě s přispěním paní Štěstiny skoroval proti Slávy. Moc to Lukáš neslavil, jak složitý bylo udržet ty emoce v dnešním zápase. Hodně, jako nebudu lhát hodně. Uh, už se, včera večer jsem musel a říkal jsem si, co, co udělám, když dám gola. A nakonec si myslím, že jsem to ustál ještě líp, než jsem předpokládal. Už, už jsme mi cukali ruce trošku, ale ustal jsem to a beru to jako úctu ke slávě, kde jsem vlastně vydůstal, že to nebudu slavit vlastně proti jinému týmu, bych to bych všechno normálně oslavil, ale z úcty k fanouškům tribuně Sever, pod jsem si vždycky v dětství přál dát gola, tak jsem ho dal aspoň takhle, no. jako, není to úplně super, ale jsem za ten gol určitě rád. Potkali jste se s bratrancem Davidem Douděrou, bylo to v mezích klasického zápasu a nebylo No, nebo to bylo sobotní podvečerní setkání? Ne, určitě v mezích zápasů tam jsem mu do toho jednou chtěl skočit, říkám, prostě buď ho trefím, no, trefím balón. A on se smál ještě, říkal, že vlastně trefí kreten, pardon. ale ne, bylo to určitě v mezích zápasů, vlastně, sice je to rodina, ale při zápase to všechno jde stranou a bojujeme za ten náš klub oba to vypadalo, že ten zápas tak nějak bude plynout, Slávě to zvládla obrátit, ale vy jste se jednak vrátili do zápasu, jednak tam vystříkli emoce. Co byla příčina? Uh, za mě jako nezvládnutý v odrozočích. Už mě to nebaví a prostě to tak bylo, ta penalta, nevím, my se tady bavíme jednou, tady hrajeme proti Spartě, jede se nahoru dolů, prostě se do toho chodí naplno, mě to, já to tak beru, mně se to líbí, prostě bolí to, samozřejmě to bolí a pak se tady hraje normální tělo, rozhodčí s tou najednou udělá penaltu a není to jenom tady ten souboj, je tam víc věcí. Ale už je to tak, jak to bylo, rozhodčí nastalo takovýhle metr a nechal bych to být, to, co se stalo, a už jsem na hřiště nebyl, vůbec jsem to neviděl ani a nakonec červená z toho vypnul a nevracel bych se k tomu. Děkuji, Lukáši. Díky.